No a zkus. Nejde, že? Nejede, ale je tam hodně kamenů. Nebude to moc myslet. Ať. Se propadne ten led, ne? Nebo ne to drží, že? Zatím. A jo, jak si mu pomohl, tak už si poradil. A teď už spadnul zase. Hele. Kámo, bacha, už se ti promačí nohy. Jaký slabé baterky asi, ne? Ale však jsi to nabíjel. Ano, to jsou ty nové motory, než se fakt zahřejou, než se vychodí, víš, jak nový motor dělá většinou bordel. Počkej, ty jsi tam dával ty nové motory? Aha.